Já jsem teďko četl takovou zajímavou knížku ze Spojených států mimochodem. Je to jak ruská propaganda, popisují tam 50. a 60. léta. A musím říct, že to, co vidím u nás, tak to mě silně ta 50. léta připomíná. Ta blbost, to tupství, ten aktivismus politický, to lezení do zadku cizákům. To je něco úplně strašného, mně to připadá místama úplně stejný. Jo? Samej agent cizáků tady, veřejnej, neveřejnej, různí aktivisti, hnus. Je zajímavé, kolik komunistických politiků vlastně bylo agenty Sicherheitsdienstu a gestapa. To je velmi zajímavé. Kolik z těchto lidí fungovalo ještě v roce 1968 a po něm? Ovšem už jako převerbovaní agenti sovětské GRU. A když to tak vidím a srovnávám ta jména, tak zjišťuji, že další generace těchhle z těch nacistů, komunistů, jsou dneska opět lumpové, kteří podlézají cizákům a zrazují naší zemi. Mně to připadá vlastně jako rodinný program některých rodin v této zemi a my jsme úplně na nic.